kamarádi, přátelé, všechno jednou končí a dnes tedy končí 11. ročník Kounského divadlení. Prožili jsme spolu nádherné divadelní chvíle. Na jevišti i v hledišti jsme společně prožívali vášně, lásky, zrady, nenávisti, vraždy, obětí, polibky, v některých případech dosti uslintané, víte, českolipští. Hezké dobré dopoledne vám všem divadelním přátelům. Tohle krásné divadlo přivítalo již 11. ročník, jak řekla má předřečnice, Kounského divadlení. Jaký byl? Dovolte mi jenom tak velmi stručně připomenout, které inscenace jsme viděli. Tak jako každý rok bylo celkem 5 těch soutěžních inscenací, v pátek jsme viděli 2 a v sobotu jsme viděli, včera v sobotu jsme viděli 3. Které to byly? V pátek jako první se představil začínající divadelní společnost Škrpál z Litvínova. Tenhle ten soubor uvedl vlastní autorské představení s názvem Klíč. Večer pak na jevišti tohoto divadla se představil divadelní klub Jirásek z České Lípy, kde předvedl inscenaci Maratův sádek. Jedná se vlastně o také autorskou inscenaci, která vzešla z pera režiséra souboru Václava Klapky. V sobotu potom jsme viděli společný divadelní projekt dvou souborů z Kadaně a Klášterce. Ten soubor se nazval 2K a předvedl nám hru Oldřicha Daňka Pařížský kat. Po obědě pak divadlo Navenek z Kadaně, opět z Kadaně, tentokrát ne mužská část, ale řekl bych ženský, osm žen, předvedli hru Roberta Tomase Osm žen. A závěr pak večer patřil souboru divadlo Tma z Terezína s inscenací frašky Reje Kuhnyho Peklo v hotelu Westminster, aneb a ještě to má nějaké slova zatím. Jak se jednotlivým inscenacím dařilo? Dovolím si maličké srovnání s předcházejícím rokem, jestliže jsme loni konstatovali, že přehlídka byla celkově nadprůměrná, tak letos ta vyrovnanost, loni jsme snad doporučili na národní přehlídku dovolině jsme doporučili 3 inscenace, letos... Vyhnu se tomu šikovně. I času. Samozřejmě. Letos to tak nebude. Viděli jsme zde jednu vynikající inscenaci, která je srovnatelná se špičkovými amatérskými inscenacemi za posledních několik let. A pak jsme tu samozřejmě viděli i inscenaci, která se potýkala s divadelní abecedou. To mezi vlastně se dá velmi srovnat s tím, co jsme viděli loni. Takže já nepovažuji letošní přehlídku za zklamání. Naopak, myslím si, že opět se vydařila a že jsme tu prostě minimálně viděli řadu zajímavých hereckých výkonů, ale všech 5 těch inscenací bylo vidět, že jejich tvůrci nad divadlem přemýšlejí, že se chtějí nějakým způsobem vyjadřovat k současnosti a že je prostě baví dělat amatérské divadlo. Tak já myslím, že to je... Pařížský kat.
Miroslava Lidlíčka. Čestné uznání František, čestné uznání Věře Losenické za roli Luizy v inscenaci Osm žen. Zástupce generálního sponzora, generálního partnera Lounského divadlení, Ekostave Plouny SRO, dlouholetý příznivce amatérského divadla, bez jehož pomoci by Lounské divadlení opravdu, říkám každý rok, ale opravdu nemohlo proběhnout. Pan Jiří Marku. Ale v jeho kompetenci je udělování.
Pan Vladimír Drápal se každý rok nechává, nebo každý rok oceňuje něco, co ho na tom, které v Lounském divadle překvapí, zaujme či dojme. Takže mi dovolte pozvat ředitele Technického divadla k předání ceny ředitele Technického divadla. Mikrofonu, protože myslím, že nejsem ani z horší kastráte, než chlapci z Břežanky. Takže já jsem si to napsal. Milí divadelní přátelé a zejména pak vážená porota. Zamysleli jste se při vyhlašování cen této legendární divadelní přehlídky někdy nad tím, jak se v tuto chvíli cítí všichni ti špatní a průměrní herci, kterých je tady dokonce většina, a kteří nikdy žádnou cenu nedostanou? To je samý nejlepší výkon v té či oné roli, v té či oné hře. A já se jen mračím, krčím rameny, zvedám obočí a myslím si, jak se v této chvíli cítí jeden takový špatný nejhorší herec. Herec, kterému není rozumět, který plete repliky, který nenahazuje, zapomíná text, opíjí se na divadelním baru, na šalandě, na hotelovém pokoji. Přitom sami herci společně s papírnami Půchov, výrobcem toaletního papíru, říkají, není malých rolí. I taková malá role, onen pověstný štěk, se dá přece krásně zkazit. Zamyslel jsem se nad tím a řekl si v duchu, tak tohle je přesně parketa pro vás, pane řediteli. Vyberte pro vaši cenu nejhorší herce letošního Lounského divadla. A úkol to byl věru těžký, protože adeptů bylo víc než dost. Pozorně jsem sledoval předváděné výkony, naslouchal porotě, vblížil se zákulisí a poznámkový bok se mi rychle plnil mnoha jmény. Namátkou bych jmenoval třeba, nebo někdo se chce navrhnout sám. Zatrnul vám, komu nejvíc, ať zvedne ruku. Ne, to byl samozřejmě vtip, protože já vás obdivuji, že sem vůbec se lezete, protože abych tady vůbec mohl být, tak jsem to napsal, už mám dva panáky v sobě. Ale letošní cenu ředitele Vrchnického divadla jsem se rozhodl udělit mému příteli, lounskému redákovi a člověku, jehož práce si velice váží. Až nedávno jsem se totiž dozvěděl, že opustil své špatně placené místo v kulturním zařízení, které dlouho pracoval. Jak jsem vždycky s obdivem sledoval, jak se mu v jeho práci daří, co všechno na městě srovnatelné velikostí Slouny dokázal. Několikrát jsme spolu spolupracovali, radil jsem se s ním a chtěl bych mu z tohoto místa v jeho nové práci ve funkci místo starosty v Kadani popřát mnoho štěstí. Doufám, že kultura a divadelní partnera, mimochodem na Lounském divadelní soutěži už po páté, neopustí a že se za rok zase potkáme. Cenu ředitele Vrchnického divadla si dovolím udělit svému příteli Janu Losenickému za jeho nadšení a elán, za tu obrovskou spoustu práce, kterou na poli kultury odvedl, a v neposlední řadě jako připomínku toho, aby nezapomněl, kam patří a kdo ho máme rádi. Prosím na věčnou památku, Honzo. Děkuji vám všem, že jste přišli, nejdříve jenci, zlobte si vás.